Tereza Bártová se ještě v dubnu připravovala na státnice, hrála na klavír, malovala, běhala maratony, ale hlavně závodila na kole. Pak ale její tělo napadla nejzákeřnější infekční nemoc v Česku, meningokoková meningitida. 1%, taková byla šance na přežití. Tereska se ale jako zázrakem s nemocí poprala a lidé ji teď podporují v jejím snu znovu usednout na kolo. Když se letos v dubnu, v osudný den, Teresce udělalo zle, myslela si, že na ní jen leze nějaká viróza. Nikdo netušil, že za pár hodin bude její život viset na vlásku. V případě meningitidy totiž rozhodují minuty. Po celém těle se mi zašly dělat takové fialové fleky, takové mapy. A vlastně tady jde vidět ta jizva, která mi potom vlastně zůstala. Stuhlá šíje, zvracení bolesti hlavy a svalů, ale hlavně netypické brnění končetin. Takové byly další příznaky. Během chvilky, asi tak v 11 hodin, už jsem prostě ty nohy necítila a už jsem se na ně ani nemohla postavit. Taťka byl teda hodně vyděšený, mamka vlastně ta byla v práci, ta o tom nevěděla. V ústecké nemocnici pak Tereska ztratila vědomí, všechny orgány zkolabovaly, nakonec sice přežila, má ale nefunkční ledviny, poškozený zrak a nejen to. Na to vás prostě nikdo nepřipraví, že se zbudíte po 3 týdnech a najednou vám zvednou deku a nemáte tam nohy, nemáte, vlastně ještě jsem měla zavázaný celý ruce, takže jsem ani nevěděla, jak na tom jsem s rukama. I ty bohužel nemoc nenávratně poškodila. Chyběly 2 prsty na pravé ruce a na levé 4. Následovala otázka, jak budu žít dál. Nikdy se to nechtěla jakoby připustit, že prostě tam to není, že to je prostě jenom špatný sen a tak. Ale já se rozhodně nezdávám vlastně mých snů a cílů. A ty si ji díky rodině, přátelům i lidem s podobným osudem začínají plnit. Jejím velkým snem bylo potkat se s Jirkou Ješkem, což je nejlepší paralympijský cyklista všech dob. A my jsme ji to dokázali zorganizovat. Jiří Ježek, který bude se sportovní kariérou končit, teď bude Teresčiným mentorem. A kdo ví, třeba ji jednou uvidíme zářit na olympiádě. Jo, nemám ani jednu nohu, ale prostě Jirka Ježek to taky zvládl. Sice teda s jednou, ale že teda se pokusím a taky začnu prostě makat na sobě. Přestože musí chodit 3x týdně na dialýzu, je šťastná, že žije. Podle lékařů už tady totiž neměla být. Bude to jiný, ale půjde to. Prostě ať už to kolo nebo ten běh, prostě dělají se běžecký protézy, tak to půjde. Co mě hodně mrzí, tak jsem nějakých 15 let hrála na klavír a to už si teda taky nezahraju, protože to s tou rukou, se 4 prstama, to co nepůjde. Teresko, my bychom vám chtěli vyjádřit obrovský obdiv a zároveň se připojit k těm, kteří už vás podpořili. A tady máme pro vás takové překvápko. Televize Barrandov vám věnuje 10 000 korun a naložte s nima, jak uznáte za vhodný. A mě zajímá, co s nima uděláte. Já myslím, že asi ten příspěvek poputuje na nové protézy. Pokud chcete Teresku podpořit v návratu do normálního života i vy, tady je transparentní účet. Pro televizi Barrandov.